Hezký den přejeme všem. Já bych s chutí a radostí přivítala ve studiu Zbyňka Aladina. Ahoj. Ahoj, jsme se dlouho neviděli. Ano, to teda. A moc rádi vidím zase po možná třech letech. Prostě buď u nás vítám. Děkuju. A já jsem chtěla říct, že jsi vlastně takový průvodce, učitel, mistr mnoha nauk. A moc by mě zajímalo, jakou nauku teď nejsilněji nebo nejvíce praktikuješ, nebo to, co ti je teď nejbližší? No, mnoha nauk, ty jsi si který... v podstatě prošel téměř všema naukami. Já myslím, všemi naukami, asi. Promiň. No. Všema po celém světě. Vlastně mám učitele místních nauk nebo duchovních škol a i světově významný, i ty, kteří dělají tajné věci a zase tak světově známí nejsou. Ty nauky jsou nejrůznější, ale mají vždycky jedno společný. Se ptala, co teďko je pro mě nejzajímavější, nebo co je teďko, čím žiju, tak to je takové propojení tantrismu, taoismu a hermetismu, svým způsobem se dá říct, protože ve chvíli, kdy projdeš těma starýma učeníma, tou podstatou vlastně, která se na západ vlastně ani nedostane, tak zjistí, že ten zdroj je úplně stejný. A to je fascinující pro mě, že vlastně dostat se k počátkům všech duchovních učení, které tady na té planetě existují, protože tím, že jsem prošel opravdu všude od severu Evropy, Asie, Afriky, i střední Ameriky třeba něčím, tak, nebo učili mě učitelé z těchto oblastí taky, tak se to tak krásně srovnává a krásně doplňuje do toho jednoho celku, že vlastně se dostáváme do té jednoty, do toho původního prvopočátečního učení. A ve chvíli, kdy tohle to pochopíme, tak projdeme do toho stavu bodhy, vlastně budhoství svým způsobem. Není potřeba čekat na nějaké velké záblesky, velké osvícení, až někde zahřmí. To duchovno je běžný život. A i ten původní tantrismus, i taoismus, i ten hermetismus vlastně učí to nejjednodušší, spojit se s tím prostorem, spojit se se všem, co dělám, být vědomý a to stačí. Mm-hmm. Nepotřebujeme nic, žádný velký trénování, žádný velký meditace, stačí žít vědomý život. A taky spojit se se svou vlastní silou. Mm-hmm. O tom je hlavně ta tantra, používat vlastně svůj zdroj, mm-hmm. mimo jiné. I hermetismus a ano. I taoismus nakonec zase ano. Zpátky. Ale ano, my máme obrovský zdroj síly v sobě, ale ztratili jsme ten návod, že jo. To už je dávno, co jsme prošli takovým přeprogramováváním a postupně zapomínáním na to, co vlastně jsme božské bytosti nebo takový božský odvar trošičku, ale ty naše duše, to naše vědomí jsou velmi silný, jenom si s nima promluvit, nechat je působit. A naše tělo je úžasný nástroj. Oblíbený láma Ješe tibetský, Tuptín Ješe, říkal, že který párkrát byl na západě taky, udělal tady propagaci tantrismu, ale toho opravdového duchovního učení, tak říkal, že my na západě si vůbec neuvědomujeme, jakou obrovskou sílu máme v sobě. Protože že tady se staví pořád nějaké atomové elektrárny, ale každý člověk sám o sobě má úplně stejný zdroj síly v sobě. A zase, když se naučíme to ovládnout, spustit, využít nebo použít tu svoji vnitřní sílu, tak vlastně máme všechno kolem sebe otevřený. To je podzdraví, štěstí, lásky. Všechny ty původní techniky tantrismu, taoismu i hermetismu pracují se srdcem. To je absolutně priorita. Dostat se tam, nejenom propojit se s tím světem kolem sebe, vesmírem, být vědomý, ale mít otevřené srdce. A v té chvíli vlastně ty energie začnou proudit skrz. Jo. Ona většina lidí zase na západě právě tu zkušenost nemá, snaží se to pochopit hlavou dřou, jo, přes tu levou hemisféru, způsobem i ty duchovní techniky. Ale ta podstata je, že je v přirozenosti. Jo, ve chvíli, kdy otevřeme srdíčko, tak ono se to vlastně i v nás úplně vyloupne, jakoby z té cibulky, ty šlupky vlastně najednou spadnou během chviličky. Jo. Proto vlastně mám tady to učení nejradši teď v posledních několika letech, protože
třeba tu tantru, kterou dělám, taoismus a tantrismus, oboje teda v té tajné úrovni nebo v té původní tajné úrovni, jsou neuvěřitelně rychlí. Otevřeme srdíčko a v té chvíli vlastně to tělo začíná fungovat. Prosím tě, jaký je základní rozdíl mezi tantrismem takovým jakoby správným tantrismem, čili původní tantrou a tím, co se praktikuje v západní Evropě nebo v Americe? Tantra yoga je vlastně nejpůvodnější v oblasti světa, asi se dá říct, duchovní učení. Je to obrovský rozsah o počátku světa, o stvoření světa, o bytostech, o božských bytostech a součásti toho člověka ve světě. Možná malinko se to dá přirovnat třeba ke křesťanské gnózi, která je tady aspoň částečně díky nálezům z Nag Hammadi a Qumránu známá. Tam je vlastně taky odraz toho tantrického buddhismu, protože to učení gnostiků vycházelo také z buddhismu. Mimochodem málo kdo ví, že třeba v oblasti Alexandrie 100 let před Kristem bylo 30 000 buddhistů v egyptské Alexandrii. To je vlastně sám počátek toho alexandrijského křesťanství, že, který bylo velmi významný v prvních třech stoletích našeho letopočtu. Ale to je jenom tak na okraji. Čili tantra yoga je vlastně úplně nejzákladnější učení o tom, proč jsme tady a kam směřujeme, odkud pocházíme. Vlastně ty základní filozofické otázky, které si klade každý probuzený člověk, kdo jsem a odkud jsem přišel a kam jdu. Takže to je podstata. To, co se učí na západě, je svým způsobem zjednodušeně samozřejmě nauka o lepším orgazmu třeba. No. To si řekl hezky. Jak to? Neskazuju to samozřejmě, protože spoustě lidí to pomůže, to je v pořádku. Ale proč jsem se k tomu zase dostal nebo vrátil i veřejně na skupinách, je právě to, že to tady získalo takovou hanlivou nálepku a přitom je to velmi moudré učení, které právě nám pomůže pochopit ty základy naší existence. A naučit se ovládat svoje tělo, samozřejmě, to je jeden ze základů, protože pokud máme spojení s duší, propojení s vesmírem, tak tělo pak může být skvělý rezonátor, to je jak buben, vlastně stačí jenom někde lusknout, ťuknout a to tělo se rozechvěje a vlastně ta energie začne pracovat. A to se právě potřebujeme akorát naučit nebo připomenout zpátky. To přesně. Já jsem měla si takový pocit, že ta tantra je určitá nauka o mysteriích a tajích těla, fyzického těla, protože v ní se využívá právě ona, ať je to kundalini, čili hadí síla a další jiný zdroje, ono jich je mnohem víc, které jsou obsaženy nebo které jsou součástí fyzického těla, že to není někde venku nebo není to o duchu, jenom o duchu nebo jenom o duši, je to i o tom těle, což spousta nauk, už pozdějších nauk, už tak nějak, obzvlášť křesťanská, to nějakým způsobem úplně vymítá. Opustilo se tělo vlastně ano. A šlo se do té přehnané askeze. Přesně. A hledání něčeho nahoře. Ale všimně si, že, nebo určitě i diváci si to uvědomí, kolik spousta velkých mistrů, kteří se obraceli jenom do nebe, jakoby nahoru někam, bylo nemocných. Hodně indických mistrů, známých i z minulého století, vlastně zemřelo na různé nemoce, rakoviny a podobně. I tady u nás vlastně ty velký mistři vesměs měli problémy se zdravím. Že? Přitom to byly velké duchovní osobnosti. Ano. A tady to je stejně jako s druidismem, že? Který je můj vlastně prvotní obor trošku, taky kdysi dávno už. Tak to je vlastně vyrovnání harmonie mezi zemí a nebem. Jo? Potřebujeme obě dvě složky, nemůžeme opustit jenom jednu na úkol druhé. A zrovna tak vlastně celý tantrismus, taoismus učí o i samozřejmě hermetismus egyptský, učí o vyrovnání harmonie nebeský, to znamená vždycky je tam mužský a ženský princip. Je ta jednota samozřejmě, pak je ten trojúhelník, že jo. Nahoře je jednota, to je vždycky středního rodu ten počátek a dělí se to na taoismu třeba velký yang a velká yin, nebo v hermetismu ptách a nejt.
anebo v tantrismu Shiva a Shakti, jsou to vždycky dva harmonické póly, které spolupracují vlastně a díky tomu tvoří tu harmonii v té dualitě, polaritě, třeba v které žijeme. Že ten otisk nebeský je vlastně otisk pozemský, takže hermetismu říká jak nahoře, tak dole, že jo, to a další. Takže tohle je potřeba si uvědomit. Nelze preferovat jednu část, jako říct, budu dělat duchovní učení teďko, nebo teď budu dělat duchovní cestu a šup ho tam nahoru do nebíčka, že jako natahovat a tělo mezi tím přívalem těch vyšších energií začne trpět a chátrat. No. Takže vyrovnávat tu zemskou sílu potřebujeme. Čili vlastně v těch původních věděních to bylo základem, že člověk rozumí svému tělu a umí používat jeho energie. A vlastně čím víc nějaký plynula doba, tak tím víc se ukrajovalo od toho poznání sama sebe, svého těla. Tak a pak ono... už se to vlastně jenom fokusovalo na nějaký vnější záležitosti, ať to byl duch a ještě a další, anebo mistři, bytosti mimo nás, že jo? A to byl Ježíš a tak dále. Víš, jak kam tě mířím? Ježíš byl vždycky tantrik, že jo? No jasně, ale to ti církev, to ti Řím neřekl, no, právě, to ti Vatikán neřekl. Protože vlastně podoba Ježíše je úplně umělá, že jo? To je to vlastně taková, ale bytost nikdy neexistovala, kterou nám tady prezentuju. Napsal jsem o tom knížku 300 stran. A jaká byla jeho původní podoba? Běžný člověk, který byl osvícený, putoval. On studoval velmi dlouho v Anglii právě ten tantrický buddhismus a proto doložitelně vlastně, který je starší. Že mluvíš buddhismus. O Ježíši? Mluvím o Ježíkovi, no. V Anglii? V Anglii byl taky, v Indii, pardon. Jo, promiň, když jsi říkal v Anglii, jak jsem se vyděsila. V Indii, v Anglii byl taky, působil no, svého času a zamlada. No, ale nestudoval tantrismus. Ne. Tam studoval zase druidismus. A zase, víš, právě zase díky mým učitelům z celého světa vidím, jak se to krásně propojuje, takže to jenom sice byl přeřek, ale vlastně pomohlo takže nám to vlastně zase pochopit celý třeba přes jednoho člověka. Oni ho tam nazývali jako Kršna. No, je to, no, slovo Krist je to samé, co Buddha vlastně, je to osvícený člověk v tom původním slova smyslu, že jo, pak z toho udělali Ježíše Krista. Kristu bylo mnoho, že jo, samozřejmě, včetně Šimona Mága a dalších, jo, jsou současníků. A zrovna tak Budhu bylo mnoho, že jo, akorát se zase vydal Gautama Siddhartha v těch náboženstvích s tím zmotněním potom kolem roku nula, jak začala ta větší hustota, tak už byly potřeba ty kulty osobností, takže postupně si vždycky jenom někdo vytáhl. A ten byl ten nejsvatější a na jehož základě se vlastně udělalo to náboženství svým způsobem nějakým. A třeba právě, čili studoval v té Indii, ale uvědomil jsem si v téhle souvislosti, že třeba momentální profesoři světoznámí a uznávaný vysoké škol v Anglii, ve Státech, píšou knihy, v něž tvrdí, že původní buddhismus je tantrický buddhismus. Vlastně vychází z toho původního védského tantrického učení. A už od Gautámy třeba mám zasvěceneckou řadu. Prošel jsem iniciacema 16 stupněma nějakýma tajný tantry a tantrického buddhismu. V tomhle konkrétní, v téhle konkrétní řadě. A tam je jasná návaznost na jeho syna Rahulu a Shri Kirtiho a Saraha a Nagarjunu, který si tyhle ty dva se Saraha a Nagarjuna se uvádí jakoby největší mistři buddhistický po Siddhartovi Gautamovi, který vlastně rozšířili ten buddhismus pro lidi z té tajné zasvěcenecké organizace nebo sekty, nebo jakkoliv tomu budeme říkat. A do 8. století třeba tantrický buddhismus ovládl celou Asii, což si vlastně dneska vůbec neuvědomujeme. To vlastně podstata toho duchovního učení je všude. V 8. století byl kompletně Tibet tantrický, že jo? Všechny možný zasvěcení, který má dva systémy z Tibetu, tak oba vycházejí, ať už je to Kala Chakra nebo tibetský tantrismus, vycházejí vlastně z buddhistického tantrismu. Samý Čína, Japonsko, dneska miliarda a půl obyvatel planety jsou tantrici, tantrický buddhisti je vlastně už možná ani neví, že? Ale učí se pořád stejné, to tež.
nikoli právě ten sex třeba jako takový, který je ale nedílnou složkou v nějakých vyšších stupních, protože potom, když už nějaké věci známe a umíme chápat, proč jsme tady a takový ten svět kolem nás, tak to spojení muže, mužského a ženského principu s tím vědomím a ovlivněním sebe a své reality a léčením a cokoliv si vzpomeneš vlastně, proto se vždycky říkal, že sexuální magie je nejsilnější magie, že to je poučka všech zasvěcenců od pradávna. Tak v tomhle propojení můžeme něco ovlivnit, ať už sami sebe nebo svůj prostor, to ano, a je to ale vrchol těch učení. Že? Ta podstata je vlastně něco udělat se sebou, nastartovat ten motor, ano, který ano. máme a naučit se táhnout energii. Taoismus třeba vodí jenom energii, nebo jenom mikrokosmický okruh, dneska velmi známý, že meridiány a tak dále. Ve chvíli, kdy vlastně umím natáhnout svou energii, aktivovat svůj zdroj vnitřní a protáhnout to mikrokosmickým okruhem, tak vlastně mám obrovskou sílu už jenom v tom prvním momentu, vlastně když nastartuju auto, teď běží volnoběh, jo, stačí nám přišlápnout plyn a prostě můžu s tím dělat velmi mnoho věcí. No, a to zase je právě to, co se tady moc neví. No. A je to tak jednoduchý. Je to jednoduchý, na druhou stranu, jakmile začneš pracovat se svojí vnitřní energií, hadí sílou, okamžitě narážíš ale na bloky, že jo, které v tom těle jsou, ať jsou na páteři, kdekoliv jinde, na čakrách. No a málo kdo vlastně dokáže ty bloky obejít, většinou vlastně čeká toho člověka velká práce na sobě, protože spousta mistrů, obzvlášť Indii, tu hadí sílu využívá na spálení vlastních bloků, spálení, jak oni říkají, karmy, prostě spálení minulosti, pročištění sebe, aby byly úplně průchozí, aby ta energie proudila sama o sobě vždycky a nějakým způsobem vlastně neustále. Takže když jsme u toho, my jsme vlastně už na konci určitý civilizace a pro nás to není jednoduché začít pracovat s hadí sílou, protože okamžitě narážíme na svoje minulé inkarnace, kde jsme si něco nazbírali a vlastně už to začíná pracovat. Mm-hmm. To je moje dává zkušenost pohybu, z těch karma cyklů. Bloky. Ano, přesně, co dělám ty už několik nebo mnoho let, třeba 20 let, taky mysterijní školu a podobně. Ale to je dlouhý proces, přesně jak říkáš, tam se to postupně čistí a všechno trvá a spousta lidí od toho cukne, protože se jim začne něco zjevovat, dostanou ty strachy nebo ano, se něco rozsype. Vždycky jenom proto, aby mohlo začít něco nového, že jo? Samozřejmě, potřebujeme vlastně minulost odbourat, ale jestli se jim bourají vztahy nebo zaměstnání a tak, tak oni někdy zase se vracejí zpátky do toho bezpečného, co hlídá naše ego. Říká, vidíš, už jsi zase dobře, tady máš aspoň své jistoty, že? Který nikdy neexistují samozřejmě. A moje zkušenost za několik let třeba s taoismem, s tantrismem nebo s tím, jak to dělám vlastně tady teď momentálně, je, že stačí 4, maximálně 5 setkání a je to všechno vyčištěné. To je ten zdroj, když se nastartuje, on to vyfouká během pár dní vlastně doslova. No. A to pak ale není k přežití. Když to nějaký stará duše, která tady měla XXX inkarnaci, víš, co máme v sobě nazbíranýho? No vím, protože to vidím, vždycky to odchází a co tam probíhá. Ale to je takový fofr, že se nikdo ani nestačí leknout totiž. Víš, když na to máme spoustu času a trénujeme, učíme se a meditujeme a dejcháme a takový, tak ono se to právě projeví vždycky a my se zarazíme, co se to tam zase děje, že jo, a zpozorníme, tím se zase dostáváme zpátky do vědomí, do levé hemisféry. Tady během těch několik, to jsou pětidenní setkání, během toho setkání vlastně to fakt je takový fičák, že ty lidi fakt se neliknou, no, prostě nestačí, no, to běží třeba pár chvil, je tam těžkých samozřejmě, no, ale tak co to je, že to, během toho života. A od toho jsme tam je zase, protože to kontrolujeme, aby tam nedošlo k žádným traumatům, ale ono většinou ani moc nejde. V těch úvodních právě setkáních jednou, dvou je to očištění, vlastně, aby jsme se zbavili nějakých starých věcí. Hodně pracujeme se ženama taky právě, protože si myslím v taoismu, tantrismu nebo taotantře, protože si myslím, že posílení ženské síly je záchrana pro tuhle civilizaci a pro tuhle planetu. 2000 let to tady měli v rukách chlapy, patriarchát a kam to vede, neustále války a boje o něco a brousení se ega
a tak. Takže ve chvíli, kdy se zase vrátíme k tomu v uvozovkách matriarchát, spíš posílení ženské síly, toho ženského klidu, toho vědomí, spojení se zemí, co tady zadrancování za ty 2000 let té země jako takový planety, jak je poničená vlastně lesy, pralesy, že jo, deštný a všechno teď tak, takovým velkým rychlým tempem mizí. A ženy jsou daleko víc a mají tu možnost být daleko víc propojeny se zemí. Jo. Takže proto teď v tom v této tantře dáváme důraz na posílení toho ženského vědomí, intuice. A to už je v Evangeliu Máří Magdaly Ježíškova hezká věta. Ne proroci, ne zasvěcenci, ale ženy zachrání svět, nebo něco v tomhle tom duchu tam je. To bych říkal před 2000 let vlastně, že? Ano. A měl pravdu, že jakoby duchovní učitel nebo takhle rozvinutá bytost věděl, že ten svět vlastně spadnul do té kaliugy, do toho věku trošku temnoty, by se dalo říct, té největší hustoty, z který se teď začínáme dostávat, ale vždycky se říká, že umírající kůň nejvíc kope, že jo? A to je teďko ta doba, proto to všichni vidíme, co se teďko děje, že je a nesmysly a nucení k něčemu, který vlastně vůbec nemají opodstatnění. Je to jenom taková hra, co si vlastně lidi nechají líbit, taková zkouška. No. To rozhodně. Jak ty vidíš budoucnost planety, lidstva, já nevím, v řádu 50-100 let? Vidíš tady konečně obrat k lepšímu, směr nahoru? Určitě. Otázka je, jak moc lepší to bude. No. Jenom to je, jak si to nastavíme, ten konec určitý etapy, tak vlastně pak nabíhá ta další, že jo, několika nebo dvou, více než 2000 let zase. Já si myslím, že někdy kolem roku 50-60 v podstatě máme ten přechod, který je avizovaný věku, jo, kdy nám končí v podstatě, ať už tomu budeme říkat ryby nebo kaliuga, ta malá etapa, uvádí se 2160 let, no, to je plus minus, protože žádný cyklus není úplně stejný, ale je to taková dobrá orientace pro naši levou hemisféru, že to je uchopitelný. No a teď si můžeme říct právě, kdy to nastalo třeba ten věk ryb, že jo, jestli to bylo za Cezara nebo před Cezarem, protože když si řekneme 2160-150 let, to se líp počítá třeba, tak víme, že teď máme 2000 od roku 0, který vlastně ani není nula, protože se počítá podle Ježíška. Ježíšek se narodil 7 let sám před sebou, že jo? Roku 7 před Kristem, což je dokazatelný celkem jednoznačně. Že jo? Ale to je spíš jenom taková legrácka. Takže když máme 2000... Žil už několik, jakoby, žil tady dlouho, pár stovek let. Jako tenkrát Metuzalem a tak. No tak to je ještě jiný příběh. No. To jsou vlastně ty, kteří se odvozovali od Adamaha. A i v Genesis třeba, v Pentatonichu biblickým, jo, je nějaký počet jejich let. A taková zajímavost je, že oni byli modrooký, růžolící a světlovlasí. Celá talenta těch několik proroků, už po Henocha, Metuzaléma, Lámecha a tak. A Noéa vlastně, který zdánlivě končí tu první etapu. A všichni tady byli nějakých 600, 800, 900 let. Že? Taky se říká, že je dlouho jak Metuzalém, že tam měl nějaký 980 nebo kolik let. Ale to jsou vlastně ty mimozemský geny, ty neupravený, že v té době vlastně už tady ty Anunnaci a další udělali něco a ten lidský věk se zkracoval, že na těch 120 let, což odpovídá i dnešnímu tvrzení vědy. A dává ti to logiku, proč to udělali? Proč nám to tady zkrátili, to DNA? No, tak čím menší máme propojení s nervovou soustavou, s věděním, s věděním, vnímáním prostoru kolem sebe, tím jsme poslušnější a oni tenkrát, to je celkem známý, že potřebovali trošku ty dělníky, ty otroky, který tady pro ně něco dělali. A čím víc tady bylo lidí, tím potřebovali, aby byli poslušnější, protože velká masa se pak těžko zvládá, což vidíme zase dneska, už je tady hodně lidí a určitý ovladači říkají, moc lidí potřebujeme to tady zeliminovat, tu populaci, a nasadíme všechny možné záležitosti, které asi teď ani nemá smysl o tom mluvit. Myslím, že to už všichni pochopili, kdo se dívají na tyhle ty pořady, takže jaká je to hra. Takže stejně jak tenkrát, ten cyklus se pořád opakuje, že jo, vlastně v jiných úrovních, ale to, co bylo
v nějakém období, tak v rámci dalšího cyklu vždycky můžeme odhadnout, co zase přijde, samozřejmě v nějaký podobě. Vždycky víme, že bude jaro, léto, podzim, zima, může být horší, deštivější, slunečnější, ale v tom fyzickém období a stejně to v těch duchovních cyklech. Vždycky se to opakuje po nějaké době, ale jak jsem říkal předtím, jak si to nastavíme vlastně ten konec určitého cyklu, tak vlastně zase budeme mít počasí v tom novém cyklu třeba na těch dalších 2000. No jak se to tady nastavíme a kdo to tady vůbec nastaví? Masa lidí je velký vědomí, vlastně společný vědomí, nebo který vyzařuje velmi silně, proto je takový boj o ovládnutí lidstva, že jejich myšlení, názory, manipulaci přes média a všechno možné další. Protože pokud lidi v té mase zase nějakých miliardy nebo miliard možná přesvědčí někdo nebo kdokoliv, nebo lidi sami sebe přesvědčí o nějaké pravdě, takzvané v uvozovkách s malým p, tak tomu začnou věřit a začnou vytvářet tu realitu. A pokud zase my budeme říkat, pojďme sami do sebe a poznejme ten svět sami přes sebe, přes tu svoji sílu, přes to svoje vnímání, vědění, tak jsme blíž k té pravdě s velkým P. Že jo? A ty manipulace na nás nemají zdaleka takový vliv nebo vůbec žádný vliv, protože rozumíme tomu, o co se jedná. Takže z naší strany, dejme tomu zasvěcenců, je důležitý říkat lidem, poznejte sami sebe, protože přes sebe poznáte svět, že stará hermetická poučka taky. A pak na nás moc takhle nemůžou. No. Probuďte se, ano. Probuzení je moc důležitý, protože zase, abychom se vrátili k tématu, když budeme věřit tomu, že lidí je moc, že jsou tady různé nemoci, tak oni přijdou. A vlastně do toho nového začátku, ty další etapy, přineseme strachy, temnotu a zase další 2000 let se v tom budeme plácat. Jo. Byť ta energie bude vyšší. Vlastně už jsme teďko překročili ten, jak slunce a celá sluneční soustava obíhá tím vesmírem, tak se teďko začíná vracet a zase se blížíme k tomu centrálnímu slunci, čili jakoby to jemnohmotné duchovní světlo začíná sílit. Jo, takže ty etapy teďko, my přicházíme z té zimy kosmický, ano, vlastně za chviličku do jara. A pak za další 2000 let, už se můžeme těšit, už bude léto zase. Při další inkarnaci si to užijeme, že jo? A není tady nějaká taková vyšší vůle od někud někde, která by nám chtěla pomoct? Protože my se v tom docela dost dlouho plácáme. No tak, ale ono to bylo i tím vesmírem, že jsme byli v té temnotě trošičku. Ten hmotný svět, obecně nejenom Země, ale celý vesmíru, celý hmotný svět je výkový drenažer. Jo? Ten slouží, aby ty dušičky přišly. Kdyby tady bylo moc hezky, tak si to zase tak neužijeme. Když to hezký období máme tady v tom vesmíru vždycky za tu odměnu, že jsme přežili všechny ty ústrky, upálení a mučení a hladomory a tak. A tak pak, když tady svítí sluníčko, tak se tady můžeme vyvalit a pár inkarnací si tady hezky užít a opalovačka a plavání v moříčku. No a pak možná už se nevracíme a nebo se zase vrátíme, protože jsme ani v tom sluníčku to neudělali úplně dobře. Tak je tady nějaká snaha nám pomoct, nebo na to budeme sami? Je, ale ty vyšší síly, ty dobrý, nebo ty opravdový duchovní síly, vždycky potřebují nechat ten vývoj té osobnosti tomu člověku. Čili můžou dávat informace, můžou dávat rady, ale jak se s tím naložíme jako lidi, jako lidstvo, je vždycky jenom na nás. To je právě ta svoboda vůle. A podle toho vždycky poznáme ty vysoké duchovní nebo vyšší duchovní bytosti, jestli nás chtějí manipulovat, jestli nám chtějí pomáhat, protože to slovo už v té češtině třeba samo o sobě je vlastně touha pomáhat, je touha po moci, že jo, vlastně přes někoho jiného si pomáhám sám sobě. Takže ve chvíli, kdy někdo nám moc chce pomáhat, tak už víme, že to je divný, no. Protože v té pomoci vlastně ztrácíme sami sebe. A najít sám sebe nebo sama sebe je to nejdůležitější v té inkarnaci, v tu podstatu. Já totiž mířím k tomu, že je tady teorie, že tenkrát, co mimozemské civilizace tady spackali, nebo prostě nastavili tak, jak to je, takže by to mohli napravit, že by jakoby, nebo nás aspoň zvednout z toho bahna. To jsme ale u těch hmotných inkarnací, těch
mimozemšťanů třeba, dejme tomu, že mimozemský civilizace, ano, těch se týká tak běžná karma. To už tady neustále zasahovali do naší genetiky. Přesně. A všeho dalšího. Tak no, myslím, že jako to tak jo, některý se tady rodí, některý mimozemský civilizace se tady objevují a zase se objevují i ty horší. Takže jsme pořád v nějakém procesu výuky. V té hmotné úrovni, jo, myslím si, že zanedlouho se tady potkáme se spoustou mimozemšťanů oficiálně, protože to vidíme už, jak jsme na to dlouhodobě připravovaný, jo, i filmama, celým vládama. No. Už to tak jakoby je vyloženě na spadnutí, že, jestli to bude za rok, nebo za dva roky, nebo za tři roky, ale je to velmi těsný, je to velmi blízký, to vidíme, ta příprava, jak je masivní vlastně, abychom si na to zvykli nakonec. Pro mě, i když si představím to, co se tak jakoby má nosit někde ty, nebo měli nosit ty roušky, takový s tím čumáčkem, připomíná to velmi, velmi jednu mimozemskou rasu, že jo, takovou neúplně pozitivní. No. Takže i tam je možnost, že vlastně nás připravují na to, že aby jsme si zvykli na tenhle ten zjev, dejme tomu. No. A vidíš to, že to bude spíš do pozitivna nebo negativna? Nebo tak neutrální? Já bych nejradši, kdyby to byla harmonie, protože teď jsme trošku v té negativitě, že jo, vlastně tenhle ten poslední etapa několika let, nebo desetiletí se začíná dostávat do horšího, ale to je právě ten konec vždycky každý duchovní etapy nebo každého cyklu vesmírného. Je tam boj o to, jak to bude příště, že jo, mezi různýma silama. Takže teď jsme tady trošku v té horší době a určitě to bude pozitivnější a to je pro mě důležitý, že to bude lepší. Jak moc, to nevím, to uvidíme, že jo, v příštích inkarnacích třeba. Neviděl jsi náhodou Mesiáše? Na Netflixu je to desetidílná taková jakoby série, pohodí. A týká se to současné doby, že vlastně ten Mesiáš, to je člověk, který je má nadlidské schopnosti, ale je v obrovské pokoře. A to nejzajímavější možná na tom, na celé té záležitosti je, že reakce vlád, reakce lidí je na tom nesmírně zajímavá a já jsem si říkala, přesně takhle lidi budou reagovat na mimozemštěny. Mm-hmm. Nebo na nikoho, kdo přijde z věc. On přišel jakoby takzvaně jakoby z vysokých sfér. Doporučuji všem divákům se na to podívat. Jmenuje se to Mesiáš a na Netflixu je to dostupný. Nesmírně zajímavý. Jako kdyby jsem si říkala, a oni nás už připravujou přesně na to setkání s někým, kdo má mimozemské schopnosti. Dopadlo to dobře. Protože svýma schopnostma překonal lidský strachy. Máme rád dobrý konce. No. Matrix taky dopadl dobře. Taky nás na to vlastně připravují, že vyhrajeme. A vlastně všechny ty filmy, ať to byl Doctor Strange, ať to byl Jupiter vychází, všechno dopadlo dobře. Tak ono by asi na to nikdo nešel, kdyby to dopadlo špatně. No, asi jo. Ne, ale spíš nás to připraví, to miluji, tak trošičku nenápadně. Ale to si jmenoval zrovna dva filmy, které mám velmi rád. Který jsou Doctor Strange, no, jasně. Matrix taky samozřejmě a tak. Takže Jupiter vychází taky. Jo. Tak to jsou... A Konstantin. No, tak no, už tak velmi prastará záležitost, ale čím jakby ten odstup velký, to už možná bude 30 let nebo díl ještě, možná, ale je to velmi, velmi starý film z dnešního pohledu a pořád pravdivý vlastně, to ukázka toho pozadí za náma. Ano. Skrz to kopí evokované, co se teď děje v podstatě. Jak je to moudré, že nás to připraví na to, co se bude dít, že? Některé filmy. Já jsem si vzpomněl na nejsledovanější, ale taky nejdražší film momentálně na světě, The Avengers Endgame, který vlastně nám přesně ukázali to, co se chystá, co se děje. Určitá mimozemská bytost říká, lidi je moc, eliminujeme to na půlku, že jo, přesně a sekne to. A lidi je polovička. A je potřeba se tomu postavit nějakým způsobem a ten film je v tomhle velmi dokonalý a vůbec mě nepřekvapilo, že ho vidělo vlastně nejvíc diváků do současnosti, že to překonalo i modrásky, že Avatara.
sledovanost. No, jsme zapomněli na Avatara. Mm-hmm. To se všichni poplakali, stýskalo se jim po jejich domově. No, takže to jsou krásné filmy a který nás na něco připravují. Já si myslím, že zase se vrátím k tomu, co je důležitý pro nás jako osoby nebo jednotlivce nebo dušičky, že nečekat, že někdo něco udělá za nás, že potřebujeme něco dělat sami se sebou. Mm-hmm. Tak to, a začít se svou vlastní silou, energií. Protože pokud se naučíme aktivovat svoji sílu, tak ovládneme sami sebe. Že? A ve chvíli, kdy ovládneme sami sebe, tak ovládáme svět zase. Ten aspoň ten malinký kolem sebe. Tvoříme si svůj prostor, kterým žijeme. Že? Můžeme být zdraví, šťastný, zamilovaný, veselý a hmotně zabezpečený nebo zabezpečený jakkoliv v hojnosti, což není jenom o té hmotě samozřejmě, to i o duchu. Takže tam je cesta asi pro každého z nás. My jsme vlastně nějak vypustili i hodně důležitou věc, že ať je to hadí síla nebo vůbec další jiné zdroje, které máme v sobě, tak vlastně se můžeme skrze ně léčit. Mm-hmm. Že to jsou vlastně léčivé síly. Ano, všechno to vlastně, když tělem proběhne energie a nemusí být ani řízená, stačí jenom nastartovat zase do toho volnoběhu a chviličku ji někde udržovat pár minut a to tělo vlastně regeneruje úplně nádherně. Že? A ty buňky sami o sobě jsou na to nastavený, dejme jim krmení, a což je energie vlastně, a oni mají sebe opravovací program vlastně. Problém je, proč jsme nemocní, samozřejmě jsou tam nějaké mentální, psychické projekce, ale především to, že zvlášť na západě máme jako lidi velmi málo osobní energie. Že vydáváme ji neustále, pořád nás někdo ždímá, my podléháme, stresujeme se a jsme z toho nervní, že jo, a tělo pak strádá a vznikají problémy zdravotní. Ve chvíli, kdy se naučíme ovládat svoji vnitřní energii, máme energie dostatek a tělo se opraví. No. A pak jsme tady v pohodě ve zdraví těch 120 let. Že? Řekl jsi hezky, někdo nás stále ždímá. Hmm. Tak to je přirozený. Systém je takhle vlastně. V jakýkoliv rovinách, že? Ano. Ať to vezmeme i lidi mezi sebou, protože někde tu energii potřebují získat. Ano. Takže, A nebo systém jako takový kapitalistický. Jistě. No, myslím si, obecně jakýkoliv systém funguje na ovládnutí lidí. A některý akorát víc a některý míň, ale systém už je nastavený tak, aby s někým manipuloval, aby ho někam vedl. Můžou říkat klidně tvůrci systému, můžou říkat, je to pro vás, pro vaše dobro, že? My vás vedeme jedno třeba ke světlu, ale vždycky je tam už ten první tlak, ta manipulace, jakoby ta základní, vedeme vás tam, kam chceme my, že? A pak jsou systémy samozřejmě, který člověka ždímou cíleně, který jsou postavený na tom, aby se vzájemně udával a ztrácel energii, protože když je unavený, tak co udělá? Přijde, jde ráno, vstane, jde do práce, přijde unavený z práce, pustí si zprávy, seriály, jde spát a už nezlobí. A takhle stráví celý život a umře. Jo, když si pustí zprávy, pak už nezlobí. No, ty, kteří si je pouštějí většinou, ne, protože ztratí na tom energii, že jo. Což jsem zjistil teď na několika lidech, jak říkají většinou o rodičích nebo o starších lidech ze svého blízkého okolí, že vlastně už mají závislost na zprávách, že sledují všechny tři různé stanice jednu po druhý, aby o něco nepřišli a pak už jdou spát, protože jsou z toho tak unavení. No tak to je právě ukázka toho, jak nás to ždíme vlastně, no. Protože vystresovat, ukázat, že se dějou nějaké špatné věci a lidi se do toho ponoří, tak jako žijou postavama seriálů třeba a myslí si, že jsou skutečný skoro, že jo, vyprávějí o nich práci potom, tak zrovna tak žijou těma zprávama, které zrovna tak můžou být falešný nebo neověřený, můžou být pravdivý, ale vždycky záleží na tom podání, že jo. Pokud oni žijou v tom napětí, tak samozřejmě tu energii ztrácí místo, aby ji získávali. Takže taková rada třeba ode mě je,
buďte veselí. A říká se čikung smíchu, třeba je jedna z takových těch asijských technik, že, kdy vlastně chviličku se nutíme, aby bránice se začala rozhejbávat a hodně pomáhá, když se nahlas začne vzpomenout třeba na toho Santa Clause, jak on vždycky přijede s těma sobama a dělá to ho-ho, že jo, a takový. Takže chviličku se s tím hrát, ono to tělo potom nastartuje, ta bránice se rozklepe a vyrobí vlastně tím vnitřním dýcháním asi 80% víc kyslíku, že jo, v těle. Stačí 15 minut se vlastně takový trošku z začátku nuceně smát a pak to tělo nastartuje a směje se samo o sobě a v té chvíli vlastně ta energie, kyslík nese energii, začne vyživovat ty buňky. Je to vědecky zjištěný, změřený, kolik vlastně nám to přinese pocitu energetického, regenerace, co se všechno zlepší. Takže nejenom, že se trošku nafoukne aura, ale opravdu ty vědecké výzkumy na reakce těla nám to ukážu, stačí 15 minut se v kuse smát. Že jo? Teď to je zase jedna z těch úplně jednoduchých věcí, které vlastně, když se zasmějeme nějakému vtipu, málo se smějeme, bych řekl, když jezdím hodně po Asii, tak tam jsou všichni nějak veselí, mi to přijde, oči se smějou, pusa se směje. Tady kolikrát si všimneš, že buď jsou ty lidi hodně zamračený a hledají si svýho, anebo když se usmějou, tak se usmějou, pusou, ale ty oči zůstávají pořád studený, jo, že to nejde z toho srdíčka. No. A to je potřeba zase změnit, no, dostat se k sobě a smát se. Jsme zdraví a pak, když jsme zdraví ze smíchu, tak jsme šťastnější, jsme laskavější k jiným. A to je takový celý řetězec. No. To je, jak svýho času běhalo to, že se lidi někde objali na náměstí, jak se to natáčelo, někde to taky bylo. To bylo úžasný, no. Ano. A co spoustu lidí to vlastně rozsvítilo, pak odcházeli a ty záznamy vždycky byly jenom takový ještě ten snímek, jak oni už jdou, už jsou třeba 100 metrů a furt někde ten rohlík, ta pusta nahoru, že no, to je, že vlastně jenom takový běžný obejmutí někoho, kdo na to byl zaplacený nebo dobrovolník, to už není důležitý, ale jenom to obejmutí, jak ty lidi rozsvítí, to nám chybí, doteky. Ano, moc. A zpěv nám chybí, málo zpíváme. Málo tančíme. Proto bylo zakázané zpívání totiž. ale to je zpěv, zvuk, že jo, to je vlastně počátek všech starověkých učení. Zase přesně. Všude, kam se podíváš, ano. Tak všude, že svět byl stvořený zvukem. Jo, takže i naše buňky vlastně rezonujou. Zase jsme jenom buben nástroj nějaký hudební, že jo, to naše tělo. Ve chvíli celý tantrismus je postavený na mantrách, vlastně na zpěvu nějakých opakovacích zvuků. To je ta podstata právě, proto se spousta manter nepřekládá, zpívá se v tom originále nebo recituje v tom originále, protože tam je ten zvuk, ta zvukomalebnost určitá, která něco dělá s tím tělem, rozechvívá ho. A ve chvíli, kdy tím zvukem rozechvíjeme vlastně nás, jakoby naší vibraci zvyšujeme, tak tělo zase začíná líp fungovat, takže díky za připomenutí zvuku, no. A zpívání. Já se vzpomínám z mého dětství, kdy se všude zpívalo, hodně se zpívalo, babička si zpívala vždycky při práci. V podstatě ty 80. léta už se začalo měnit, nebo prostě v 80. letech a ty posledních 10-20 let. Nespamatuju si, že by někdo v mém okolí zpíval jen tak a už vůbec ne při práci, prostě tak jako pro radost. Myslím si, že to je jako celkový trend v západní Evropě, možná Americe, že si lidi už čím dál méně zpívají. No, protože jsou čím dál tím víc vystrašený zase. Že jo? To a taky zavolený materialismem, víš? Jako, že prostě furt pořád nějaký problémy naskakují, pořád chtějí něco řešit některý lidi a to je úplně zbytečný. No. Potřebujeme se vracet k tomu štěstíčku vnitřnímu. Každý, to je zase učení toho přítomného okamžiku, jo, že vlastně teď si to rozdělím, teď si vemu tohle, napiju se, je to vynikající, mám z toho radost, že stačí ta vteřinka radosti a proč dělat nějaký velký zase věci, to jak jsme si říkali, s tím velkým duchovním učením stačí drobnosti a žijeme veselé, šťastně.
všimně si, že přesně v těch letech začalo se třeba v Česku hodně říkat to slovo strašný a hrozný, jo, v nějakých těch spojeních, no, už je to starší trošičku, podle mě to začalo někdy koncem 60. let po té okupaci nebo něco takového se tady zlomilo trošičku, ale to právě čím méně se zpívá, tak tím více se říká slovo hrůza a strach. Že jo, a tím více mluví, bohužel. Čím více zpívá, tím méně se zpívá, tím více mluví. Což taky jo, je jiná frekvence. Přesně ukazuje, jak nějaký poklop tady naběhnul a postupně se to začalo mezi lidma šířit. A zapomínali na tu radost drobnou a začali mluvit čím dál tím víc o tom strachu a hrůze, no, z něčeho. To je pravda. Aladine, ty takhle cestuješ po celém světě. Byl jsi v mnoha zemích. Je vůbec nějaká země, kde jsi nebyl? Nebo kontinent, kde jsi ještě nebyl? Nebyl jsem ve Spojených státech. Ty jsi nebyl ve Spojených státech? A neláká tě to? Ne. Rozumím. No nicméně, když se vracíš sem do Čech, jaký vždycky z toho máš pocit? Nejenom jako, že to je tvůj domov, ale jak se ti tady líbí energeticky a jak máš rád tuhle naši kotlinu? Moc rád, proto jsem tady vlastně a všechny ty základní učení, které teď děláme, když bych mohl jezdit po celém světě a mám na několik let, nebo měl jsem na několik let objednávky všude, tak toho času je málo a zůstávám tady s těma základníma cyklama, který předvádím, nebo říkám, nebo učím, nebo ať tomu budeme říkat jakkoliv. Když se vracím zpátky, tak já mám pocit, jako když přijdím pod nějaký trošku poklop. No. V posledních letech se to tady trošku měnilo, teď zase se to zastavilo. S druidama děláme spoustu akcí, zase protahujeme nějaké linie, které vedou dálkově. Jo. Každý rok děláme na zimní slunovrat třeba jeruzalemskou linii, což je nádherná práce. Protože zase mě to tak fascinuje, když si uvědomíme, že na ten zimní slunovrat po celé Evropě v podstatě, nebo až z toho Jeruzaléma, stojí lidi, je to 3,5 tisíce kilometrů, vlastně, než to dojede ta energie do Prahy. A vlastně ty lidský biopole si na ty místa musí stoupnout, jinak to nefunguje. To znamená, na trase 3,5 tisíce kilometrů stojí stovky nebo tisíce lidí, celý generace už vlastně, aby do Prahy, do toho centra duchovního světa budoucího, že ta energie mohla dojet, to slunce, to světlo, že jo. To je tak fantastický, že takových zasvěcených lidí, nebo a možná ani neví, ale ví, že na ten slunovrat mají tamhle na kopec a tam si na to místo stoupnou, či je to rodiče, prarodiče, nebo nějaký jejich skupiny, organizace, ani nevím. Já jsem některé místa projížděl už během posledních let třeba. U nás to dojíždí potom přes hranici Maďarska, Rakouska, to projíždí do Znojma vlastně na naše území. Jo. Na další bod je na té znojemské rotundě. Ale pak to jde až do Prahy vlastně, do dnešní katedrály svatého Víta. Ale to je ta vzdálenost je obrovská, to vede vlastně přes Balkán, přes Karpaty, jo, a Rumunsko, Bulharsko a Řecko a nějaký ostrovy tam. Ty jsi řekla jednu zajímavou věc do budoucího duchovního centra do Prahy. To je, myslím, že jednou jsme si tady už to taky říkali, když se podíváme na atlantské linie třeba, které z hory Monte Pico byly natažené po světě, ještě když to byla největší hora Atlantidy, dneska je na Azorech, teda hora Monte Pico, tak odtud byly natažené linie do Egypta, do Jeruzaléma a taky do Čech, že jo? Do Řecka, do Delf. Takže když si zase vezmeme ty staré civilizace, ty tři, vlastně egyptská, spíš maloazijská, židovská, i ta starořecká, ty už do té historie promluvili, takže teď jsme na konci dalšího cyklu, vlastně přesně ten minulý cyklus byl završený tím vznikem křesťanství, dejme tomu, oblastí toho Jeruzaléma, že jo, předtím bylo to Řecko a předtím byl ten Egypt a vždycky jdeme po těch cyklech, třeba dejme tomu těch 2000 let, takže teď vlastně končíme etapu další 2000 let od toho vzniku křesťanství, od toho, kdy Jeruzalém v uvozovkách promluvil do historie světa
A teď už promluví Praha, teď na to se tak moc těšíme. No moc, no, pracujeme na tom, jak nejlíp umíme. Tak ta Libuše věděla, co říká, veď, nebo to, co jako v úvozovkách řekla Libuše, tak asi už dávno existuje. No. To proroctví o Praze, že bude prostě propojená s vesmírem, ve velkým. Tak proto jsem neustále už v tom počátku třeba vzniku toho území, kterýmu dneska říkáme Praha, jezdili i ty indický mistři, jo? Proto to slovo Praha je vlastně z véčtiny původně. A znamená No, znamená buď práh, anebo spíš, jakby to je takový doslovnější, ale protože ani sanskrt, ani třeba čínština v tom taoismu nemají ty vysvětlení tak jednoduchý. Oni mají pár znaků, ať tam nebo tam, ale výklad je na 5 minut z toho, že takže není to jenom ten práh, jakoby, ale je to brána do vesmíru, v podstatě brána, je to vstup do jiných světů, že jo. Vlastně ta podstata toho významu, no. Takže teď se, myslím si, že asi většina z nás toho může dožít, že prostoupíme někam jinam a je potřeba udržet tady to vědomí a vědění a duchovno v této oblasti srdce Evropy, vlastně od jak živa to bylo srdce Evropy, že? A proto je tak velký úsilí ze všech možných stran v rámci historie o nějaké ovládnutí tohohle území, o potlačení té duchovnosti tady. Bohužel. Ví všichni, že tady je to srdce i na starých obrazech to bylo malované. Už od doby Hercinského lesa, ještě za Římanů. Ano. Celý středověk, vlastně i rudolfinská doba byla takový jedno z těch vzedmutí, takový hezký, že jo. Pak se to zase potlačilo Bílou horou a katolicismem v té nejhorší podobě, v té válečné a vylidnění toho území a tak, ale zase se to tady vždycky zpamatuje, přijdou noví příchozí, zase chytnou tady toho ducha té české kotliny nebo toho srdíčka vlastně evropského. Tady jsme daleko víc harmoničtější ve své podstatě, když jsme jenom třeba ty okolní země, tak pořád je to tady takový vyrovnanější než kde jinde. Mm-hmm. A to si myslím, že tím duchem té české kotliny, toho tím vědomým nějakým kolektivním, a i to i tím podložím samozřejmě, že? Tím meteoritem, který tady udělal tu českou kotlinu. Jsme teď na slunovrat letní aktivovali takzvanou lemniskátu, což je taková osmička, která spojuje Čechy a Moravu, táhne se od slovenských hranic a osa je tam napříč celým územím Moravy i Čech a táhne se od Karpat, od slovenských hranic, od kopce Kaňůr přes Klokočí a přes Prahu až na Klínovec zase na německých hranicích a to je ta osa a ta osmička vlastně přes Vysočinu, přes Prosíčka propojuje vlastně celý Čechy a Moravy a takhle ta energie tam proudí a udržuje takovou jednak tu krásnou harmonickou vyrovnávací vazbu. To byly stovky lidí vlastně na pozicí po celé republice a bylo to moc krásný, tak taková to je opravdu silná duchovní energie. Někdo to tady udělal už nebo propojil už ještě v době Atlantidy, takže to ještě předpotopní záležitost. No. Tak zase si uvědomuji právě, jak kdysi ty zasvěcenci ty věci dělají dopředu, nejenom, že natáhli nějaký dálkový linie z Monte Pica, že dnešního, ale vlastně i třeba to, že už to duchovní srdce tady připravovali, že ta Morava tvoří to zázemí té pražské kotlině a vzájemně se doplňujeme nějakou energii, jako by ten yin a yang trošku se dá říct. Přesně taky. Tak. Prosím tě, kdyby diváci měli zájem, můžou se k tobě někdy přidat? Třeba na slunovrat nebo na různé akce, můžu, které pořádá? Určitě, my budeme mít teďko dvě silné akce. Na konci srpna máme setkání v Praze na Šárce, což bude určitě na druidi.cz. A to je i pro veřejnost, to je takový, aby jsme si zase trošku pospívali právě, pohráli nějaké hry a přitom budeme aktivovat Prahu, kde jsme upravili nějaké staré energetické linie a vytvořili pár nových, třeba na velké sídlištní celky, kde nikdy žádná energie nebyla, ty se udělali vlastně na polích a tak, kdysi třeba starý centrum Prahy je úžasně proenergetizovaný, že jo? To je tam toho je spousta, je to popsaný všema možnýma autorama, kolik linií vlastně energetických bodů tam je a dálkových linií připojených, ale vlastně zbytek Prahy kolem od starého města Karlova
Nového Města, císaře Karla IV., tak vlastně všude jinde je nula energie. Pak si ty lidi to asi kradou navzájem. Čili teďko posledních několik let jsme měli zaměřit na to, aby jsme třeba na sídliště dovedli nějakou linii a udělali tam budíček třeba v parčíku, aby tam trošku ten vodotrysk energetický byl, aby ty lidi tam, když tam budou procházet nebo si tam přijdou sednout někam, tak ti to tam trošku může nabít, že? Protože to je vlastně... No, tak to budeme dělat teďko v srpnu. Kromě tohohle z toho setkání veřejnosti. No a pak se jenom rozejdeme na hodinku a půl na nějaký budíky a společně tu energii vlastně zaktivujeme, pošleme. No. Takže to je takové zakončení toho dne setkávacího. No a pak máme jednu významnou akci zase, to je na podzimní rovnodennost, to je zase kolem 21. září. A to je aktivace hraničních hor. A to už jsme dělali loni a to byla obrovská akce. A to je propojení, že asi lidi přijdou po celé republice na hraniční hory, které okružují ty významný posvátný a mezi to spousta dalších krásných, silných energetických kopců, kam se stejně běžně chodí, že? Protože to tak lidi, ty místní hlavně to tam znají a ví, že to místo pomáhá, dobíjí, léčí nebo něco takového, harmonizuje. Tak jsou liniema propojený vlastně po celém obvodu Čech a Moravy. A na rozdíl od té osmičky vlastně, tak to dělá opravdu celý ten ovál. A zase se tam pustí energie, talková, která je přirozená. Všechny tyhle ty naše posvátní hory jsou spojený s horou Říp, vlastně dálkovýma liniema. Takže z Řípu se to aktivuje první, tam taky vždycky je skupina lidí a rozešle to na ty místa, pak se to točí proti směru hodinových ručiček. Takhle obkrouží kompletně celý Čechy a Moravu. A to je krásný zážitek a to bych i rád, kdyby tam spousta lidí přišla, nebo určitě zase na druidech tečka co je potom seznam míst a každý místo má svého patrona, takže kdo bude chtít přijít kamkoliv, tak se spojí s člověkem, který to má na starosti, to místečko a tam se s ním potkají, nebo je tam zavede, nebo pošle přesní souřadnice. To už máme krásně zažitý. To jsou nejenom harmonizační pro ty konkrétní lidi, ale i velký duchovní posuny, protože děláme vlastně velký duchovní věci. Vy vlastně aktivujete tu naši elipsu. A ta energie nějakým způsobem díky tomu i zůstává tady, v té naší samozřejmě. Republice. No, tam nikam nejde vlastně, to je hraniční hory a spojení přes různé linie v Česku. A jak ti to musím potvrdit, já kolikrát jsme na Šumavě a jedeme to vedlejší do Německa, prostě jenom třeba na kolech nebo prostě to, tak to je takový rozdíl. Je to o pár metrech, kdy už cítíš jiné energie, jo. A čím dál jedeš, tím víc v jiných energiích. Já říkám, to je neuvěřitelný, že ta hraniční čára je opravdu hraniční čárou a že ty naše energie jsou tak rozdílný se sousedskými energiemi. Teď zase, když si vezmeme, že právě po těch liniích hraničních hor se tady pracovalo tisíciletí vlastně už osvěcenci, druidi nebo jakkoliv budeme říkat, to vůbec není důležitý ty názvy, ale mimochodem jenom taková větička, že druidismus vlastně je z večtiny a národ drávidů, který tam žije, jsou vlastně druid znamená, nebo druidi, to je ze slova druvides z večtiny, moudří vědoucí. A tenhle národ drávidů tam žije do dneška vlastně. Fakt? A když tam přijdeš, tak jsou tam stejný menhíry, jak tady u nás po celé Evropě byly a bývaly. Že jo, takže a svatyňky. No, tak celá takový ten pás je propojený. Proto se nám říká Indo-Evropani, vlastně ta propojenost tady je vlastně vzájemná do tohohle kouta i té Indie. Tak to jenom tak prozajímavé. Obzvlášť slovanština nebo slovanský jazyk. A slovanský vedy taky vlastně pocházejí z toho období taky nějakým způsobem. Tak to jsem se jenom odskočil od toho, že vlastně ta energie se tady pracovalo. Můžou spolupracovat s vámi. Určitě budeme moc rádi. Tak jsme tady, všichni tady žijeme, je to naše země, nebo v uvozovkách naše. Že jo? Tak vybrali jsme si to v rámci inkarnace, aby jsme tady mohli nějaký kus své existence strávit. A proto jsme si to vybrali, bychom pro to udělali, co můžeme. Ano, přesně tak. Kdybychom chtěli pracovat někde jinde, tak jsme si tam inkarnovali. My jsme tady, tak pojďme. I když to tady máme fakt těžký.
Energie jsou tady hodně rychlý, náročný, relativně vysoký, tak pro nás to znamená, že to... Zrychlený vývoj zase. Ano, přesně tak, ty jsi to řekla hezky, chtěla jsem říct, že jsou náročnější, je to tak. Máme tady urychlenější vývoj. Já jsem si vzpomněl, jedno jsme se tady smáli tomu, jak jsme říkali, jak vystojíme frontu na to tělo tady do České kotliny. Ano. Že všude jinde je volno celkem, ale do Čech je nával. To je nával, opravdu. A ta výměna je velmi rychlá, když tady někdo odejde z fyzické inkarnace, okamžitě ta duše se ráda vrací a chce pokračovat. A někdy už se ani nevrací, protože tady právě, jak se ten vývoj zrychlí, tak už má hotovo. No. Přesně tak. A pak ale škemrát, pusti mě zase zpátky. Já škemrát nebudu. Mně se tady líbí. Já vím, co si myslíš, dobře, tak jo. Mně se tady taky moc líbí, ale já si myslím, že až mi budeme opouštět těla, že už to tady bude klidnější po všech stránkách. Co? Tak děláme, co můžeme, ne? Děláme fakt, co můžeme. Někdy i za, prostě je to i osobní nasazení za cenu vlastního života téměř na hraně. Je to tak, no. Ale to nás cvičí, že? Já díky všem různým, když jsme začínali s tím různým útokům, magickým a jiným, jsem se naučil vlastně být dobrým magikem. A dneska v podstatě dá říct, že jsem jeden z čelnějších magiků třeba v rámci Evropy nebo i Asie. A proto můžu jezdit někam, kde potřebuju, nebo kde mě pozvou, protože tak to je, ale je to jenom díky tomu, že tady pořád něco bylo. A takhle je to ve všech různých oblastech. Mm-hmm. Těma, co se děje kolem nás, my rosteme. Jako rosteme my. Ano, rosteme, přesně. Takže vděčnost vlastně za to. No. I když to stojí hodně v tom okamžiku, v tom momentu, kdy něco probíhá, tak to máš taky pravdu. No. Prosím tě, dostala jsem takovou informaci, že v České republice je daleko méně temných černých mágů, než třeba v okolních zemích. Mm-hmm. Čím víc na východ, tím je to horší. Je to pravda? Jo, myslím si to taky, no. Když jsme tady na tom docela dobře. To, je tady daleko víc světelných lidí, mnohem víc. To je těma inkarnacema, tak samozřejmě ta hmota z leckého může stáhnout, ale už ten výběr vlastně, že tady o něco lepší. A potom zase energie toho prostoru, té kotliny, si to tady trošku udržuje, bych řekl. Mm-hmm. A že ty to zneužití moci... Já jsem moci, tady nelíbí, tady nevydrží, no, tak. Nebo že to zneužití moci je tak rychlý, že je s nima celkem rychlejší konec potom nějakým způsobem. Takže pokud to někdo zneužije, není to zase tak dlouho. No. Přesně tak. No. Tak ono to je s tou duchovností, to má hodně společného, si myslím, protože čím více blížíme k takovému tomu běžnému čarodějnictví trošičku, jakoby, nebo takovému tomu jednoduchému zaříkávání právě směrem k tomu východu trošičku, tak jdeme do toho primitivismu, vlastně do toho zjednoduchového silového ovládání, nikoli přes svého ducha, propojení a pochopení, ale přes sílu, přes to, že moc chceme, vlastně přes chtění, že jo, něčeho chci dosáhnout, tak prostě dělám všechny možné rituálky, čaruju, to umí i běžný lidi celkem, jako to není nic složitýho, když na něco dlouhodobě myslím a opakuju to, tak samozřejmě tu realitu měním a můžu toho dosáhnout. A jenže si neuvědomuji, že právě tím tlakem jakby rozhrnu ten prostor, dosáhnu něčeho, ale ten prostor se vždycky zase vrací, že jo, a oklupí mě a často mě to může dohnat. Takže cesta přes toho ducha, přes tu vědomou součást, jsem vědomou součástí prostoru, je vždycky krásná, bezpečná, čistá, že? Protože prostor se nás pak hlídá, chrání. Nezautočí sám na sebe, protože my vevnitř tady přes srdce víme, že jsme součástí celého vesmíru a propojení. Connected Universe byl moc hezký film, můžu doporučit taky, kde hlavní protagonista je Nassim Haramein, jeden z vlastně nejúspěšnějších, nejvýznamnějších věců téhle momentální civilizace, a přesto není podporovaný systémem právě, protože on říká, že jsme součástí všeho. To říká už Albert Einstein v roce 49, že? A říká, už neexistují jednotlivé energie, jenom jedno energetické pole a my se v něm vyvíjíme. No.
Albert Einstein pro mě před lety jsem ho objevil jako velmi spirituálního, duchovního člověka na sklonku jeho života. Potom, že přesto, co poznával, vlastně došel k takovému nepoznání, jako dneska hlásí třeba zmiňovaný Nassim Haramein, že jsme všichni, a on to tam dokládá, dělá experimenty, kde vlastně vědecky doloží, že opravdu jsme součástí a že pozorovatel mění, což říkali vědci z 30. let třeba, že? Který pracovali na výzkumu atomových energií, že pozorovatel ovlivňuje realitu, jo? Že vlastně třeba, a to bych možná zabral se už moc daleko zase do těchto z těch vědeckých výzkumů, ale je moc hezký, že i z těch 30. let, už kdy to začalo, i ta současná, dejme tomu kvantová věda, nějakým způsobem podporuje znalosti a vědění a chování zasvěcenců, kteří jsou tady tisíce let před námi. Jak se to zase doplňuje, to, co se vědělo tenkrát a co bylo násilně potlačeno, zapomenuto, tak se dneska zase v té nezávislé vědě projevuje, potvrzuje to, co my si v nějakých zasvěceneckých liních tisíciletech, třeba to, co máme, jsou třeba 2500 let staré linie a jsou doloženy jednotlivýma učitelama, celá řada prostě existuje. Někdy to vidím těma čínskýma znakama nebo těma, takže říkám, dobře, říkáte to, tak to tak bude asi, protože to nepřečtu, že? Ale zrovna tak v tom Irsku, že to už je velmi prastará linie, taky 1500 let. Nebo prastará, jakoby stará linie, když to tak vezmeme, to taky něco znamená. Udržování linií. A je dobrý vědět právě ty kořeny, to platí obecně, nejenom odkud se ty zasvěcení berou a kdo byl před náma, protože ty zasvěcení vždycky pomáhají, jenom je to nějaký posun někam dál. A k tomu není to jenom energetický zasvěcení, k tomu se předávají informace. A to je vlastně to gro, že jo, těch iniciací, všech možných rytů a podobně, protože informace jsou základem zase ovládání sama sebe. To je ten návod vlastně, že jo, bez návodu jenom tak hledáme, vádáme, mačkáme čudlíky, občas se něco zapne, že jo, ale jako u ovladače na televizi třeba nebo na co. To je přesně to lidské tělo je o tom, když dostanu informace, vím, co s ním, jak s ním naložit. Ještě na závěr, mám takovou otázku, prosbu. Ty pořádáš kurzy nebo semináře nebo prostě dáváš hodiny, jak pracovat s tantrou, čili s naukou o těle a s energiema těla. A kde to všechno můžou lidi najít? Nic novýho není, ale je tam mail, protože já vlastně nedávám skupiny přímo na mail, protože jsou vlastně nějak pořád plný, takže teď mi nabíhají dva cykly Tao tantry a víc toho momentálně nestíhám asi. Na podzim zase dám novej, do toho mám mysterijní školu a druidy a tak. A lidi dostanou k tobě? Na druidy určitě třeba, nakonec na toho tantru taky. To je podle toho, stačí si napsat, že to zajímá. Já napíšu, kde je nějaký další cyklus. A tak jo, a hlavně na takový ty společný akce. No a tyhle ty jsou tak krásný. Jo, právě. Určitě. Jednak smysluplný a jednak je, já si myslím, ano, že v současné době potřebujeme vědět, že nejsme tady sami, jakoby, no. Jak se ten systém nás snaží vytvořit nějakou tu myšlenku, že všichni už něco dělají a jenom těch pár tady zůstalo. Ono je to obráceně docela. Ale média jsou velký hudební orchestr, který... Takže diváci všechno najdou na stránkách druid.cz. Druidi.cz. Tam jsou druidismu a na mých stránkách Aladins je mail. Dobře. Plus něco, nějaká drobná informace, dobře. Ale já to tam moc ani neměním, takže... Dobře. Ale jede pořád něco, no, určitě. Já bych chtěla moc poděkovat za velmi zajímavé a hluboké povídání. Já vím, že jsi obrovská studnice informací a taky se snažím z tebe maximum dostat, ale vím, že to není jednoduchý, protože prostě některé věci se nemůžou jen tak do médií předávat dál. Někdy, a proto někdy lákám diváky, můžou, když no, tak asi ale osobně třeba na nějaký menší setkání, jestli by se chtěli dozvědět víc. Někdy, i když to řekneš, tak je to trošku nesrozumitelný, protože ty slova jsou tak omezující a je to, co dělám vlastně vždycky o prožitku. Potřebujeme to zažít. Mm-hmm. Já jsem víc praktik než teoretik, takže teorie pošlu potom spoustu materiálů, skript, ale na těch setkáních je důležitý ty prožitky právě do toho srdce a pochopení něčeho v sobě.
a to nás tak rychle posouvá potom. Takže prožitkové věci jsou důležité. Takže ne, že by všechno se bylo nějak úplně tajný, spoustu věcí můžeme říkat, ale je to těžko pochopitelné takhle. Takže proto ty osobní setkání jsou daleko zajímavější, právě protože tam do toho prožitku jít můžeme. Takže tak děkuju. Jo, my děkujeme. Měj se krásně. Taky hodně úspěchů zase. Nápodobně.